Charlotte je nejmladším z našich řečníků a samozřejmě jsme ji pozvali spolu s dalšími členy České středoškolské unie, aby s náma pozdílela, jak ona vidí české školství z jejího pohledu, jak ona vidí to, jak se v něm pohybují neziskové organizace a co by ráda, aby až za 15 let se ohlídne, jako by dneska, tak jak by mělo vypadat české školství. Tak Dobré ráno, já se jmenuji Charlotte. Jak už bylo řečeno, tak jsem tady za Českou středoškolskou unii, kde zastávám pozici členky předsednictva a vedoucí HR. Jsme deset let stará organizace, o trochu mladší než Českou budoucnosti. Středoškoláci, nejsem bohužel stále žádný bývalý učitel, jsem stále středoškolák. Letos mě čeká maturita, takže všichni děláme nějaké velké kroky, snažíme se. Co Česká středoškolská unie dělá? Snažíme se poukazovat na věci, které středoškolákům ve školství vadí, které nás trápí, ať už zmiňované mentální zdraví, psychické zdraví, nebo i věci, co se týkají nějakého evropského měřítka, dejme tomu třeba volby o 16 let, které jsou momentálně poměrně atraktivní téma pro evropské volby do, ne, volby do Evropského parlamentu v roce 2024. Snažíme se otvírat témata, říkat, co nám vadí, a snažíme se dávat středoškolákům hlas, aby měli někde prostor vyjádřit to, co je trápí, to, co je pálí a to, co si myslí, že, dejme tomu, učitelé vedení jim v tom nevyhoví. A určitě jsme rádi, že máme možnost být ta platforma, kam se středoškoláci můžou obrátit a že v nás můžou vložit tu svou důvěru, že se s tím něco aspoň může dělat.